Ahoj, opět se hlásí doktor Z s dalším dílem z hry Roblox God Simulator z naší speciální edice z České republiky, kde spolu soupeří mnoho měst a obcí na našem území a vypadá to, že těch obcí s každým dalším dílem ubývá jich méně a méně, protože se další zvětšují a máme tady pár opravdu velkých už království, jako jsou třeba Klatovy, který utekli všem. A z 1821 obyvateli a 399. Nemůžete naverbovat ještě jednoho, aby jsme to zaokrouhlili, vojáka jednoho, no ne. 399 vojáky mají největší armádu, rozhodně největší. Beroun sice na třetím místě, co se obyvatel týče, ale 54 vojáků, to je jako znojmost 283 lidmi ve svém království. Asi jednou vesnicí, naopak Beroun má 6 vesnic. Tak ta armáda je opravdu miniaturní a taky vedou válku s roudnicí, která má 160 vojáků ve svých řadách. My to zrychlíme, sice teda jako to brutálně se seká, ta mapa je obrovská, těch lidí je tady šílený množství, 22. Já jsem přemýšlel, jestli náhodou jako nezahraju si na Thanose a nevymažu půlku lidí, ale já se zase bojím, jak by to moc ovlivnilo další nějaký průběh toho dobývání, takže radši zatím asi nebudeme to zkoušet a pravděpodobně to vyřeším ve stylu Trutnov byl zničen a Turnov ho pohltil, konečně se mi to nebude plést, konečně to nebudu tady v tom dělat bordel a Turnov pohltil Trutnov, takže hnedka na úvod jsme přišli o jedno království. Jsem zvědav, které bude další, tato se můžu podívat, Vodňany jsou velkým kandidátem na tohle, Ostrava se taky tomu asi blíží, tady ten severozápad Čech, tady je to taky velmi zajímavé, Lovosice, Louny, Roudnice, tady Turnov teda, ale tam nevím, jak jsou ty války, na to si podíváme, ale jak jsem říkal, já to pravděpodobně nechám běžet třeba, lehce bez komentáře, nějakou chvilku, pár let, máme rok 136 teďka aktuálně a pak to zrychlím při editování a trošku to popoženeme, abychom měli hezky zase, abychom se posunuli někam dál, protože tohle se může táhnout, jak znám Worldbox, tohle se může táhnout hodně dlouho bez jakýkoliv nějakých zásahů do toho, do dění. Můžeme se podívat na války, ale jestli se podíváme přes diplomaci, protože diplomacie ona ukazuje vesnice jednotlivý a neukazuje království, což je takový pitomý, tak možná já to asi proklikám normálně přes jednotlivý království, takže Františkovy lázně nejsou ve válce, Rakovník v pohodě, Louny a Lovosice, to je jasný, jsou Lovosice ještě s někým, nejenom s Lounou a Turnov, teď jsem to málem zase spletl, když už jenom Turnov a není Trutnov, tak sám už není ve válce. Jasně, Roudnice s Berounem, Beroun jenom s Roudnicí. Klatovy, ty budou stále z Vodňany, jasně, Vodňany jsou asi v loji, dva vojáci proti těm 414, ty verbujou. A mají jednu vesnici navíc, nezvládají to nějak spravovat. Brno, jsme smrt, to je takové pozitivní logo od Brna, takové hezké rčení, takové heslo, kterým se řídí, jsme smrt. Tož my jsme smrt, chalani. Hold my boots, držte mi boty. Slavonice taky válčí se všema. Humpolec, Velké Meziříčí a Vodňany jsou v loji normálně. Vodňany s kým neválčí, Vodňany. Vodňany tady válčí téměř se všema. Havlíčkův brod, ty jsou tady ve sporu s Litovyšlí, no ve sporu, no prostě se tady masakrujou. Žamberk, ten je v klidu, Hořice a Chlumec, ano, to je docela vyrovnaný, to se mi líbí. Beroun, jasně, to jsme prošli Čechy, tak pojďme na Moravu, Šternberg a Uherský Brod. Uherský Brod se tak jako hezky roztáhl a počkej, to je jako fakt, tady tímhle s tím, tady jenom tohle je hranice jediná, kterou mají společnou. Šternberg a Uherský Brod a tam válčej. Mohelnice, jak je na to Mohelnice? Nijak, žádná válka. Velké Meziříčí upadá, Slavonice s těma jsou ve válce, Znojmo upadá, Vodňany jsou ve válce, ok. Vodňany jsou vlastně i s Brnem. Vyškov, jak je na tom? Ty, Vyškov mě překvapuje, jak dlouho přežívá, ale nevidím, že by to trvalo nějak dlouho. Zlín je taky už téměř, nebo takhle, Zlín není s nikým ve válce, 111 vojáků, to není špatný, ale hranice tu je, hranice má 164, hranice ve válce s Ostravou, Ostrava má
kolik vojáků, 5 vojáků, uvidíme, jak se to vyvine, tohle jsem nechtěl, tohle jsem chtěl, 2 vesnice pro Ostravu, 4, 5 vesnic pro Hranici, no, tak to bude asi pěkně rychlý a já to asi nechám běžet chvilku, dáme to takhle, uvidíme, klikneme na, protože to je 17 FPS, to je šílený, klikneme sem, abychom viděli ten čas a pustíme se do urychlení. Za 20 let se toho událo dost, ale čekal jsem o něco víc, každopádně. No, docela dost, teď koukám, jsem tady chvilku nebyl, jsem byl mimo, ale Vodňany zmizely. Slavonice přišly o část území, Velké Mezříčí to zabralo. Roudnice se zvětšila a co zmizelo tady je Chlumec, ryb Chlumec, ryb Vodňany a ryb Lovosice, za prvý. Za druhý a za třetí. A Beroun. Beroun dostal totál. Kdo dál? Přijde, že jsem něco... Ano, Chlumec. Ryb Chlumec. F do chatu za Chlumec. Do chatu do komentářů. Litomyšl. Litomyšl. Vidíte to. A Dvůr Králové nad Labem, ten už je dlouho pryč, nebo... Jaké oni přišli? Lovosice, ten už je dlouho pryč asi. Trutnov, jasně, a to bylo to první. OK, takže dneska máme... škoda, že tady fakt není to filtrování, to bylo super. Dneska máme Trutnov, první království, druhý Lovosice, třetí Vodňany, čtvrtý Litomyšl, no čtvrtá Litomyšl, a číslo 5 je Chlumec nad Cidlinou. Tyjo, 5 království. Tak to je pecka. Beroun se k tomu blíží. Hořice neskutečně posílili. Žamberg taky docela silný. Uherský Brod drtí Šternberg. Koukám na to. Tady Šternberg už jenom s poslední vesnicí. Ano, poslední vesnice. Království Šternberg. Ostrava stále odolala Hranici. Jsou neustále ve válce, ale se svými 2 vojáky ostravskými tak se brání. Tady žádný boj asi extra neprobíhají. Františkovi lázně, dobrý rakovní Klatovi, ty pohltili ty Vodňany, Slavonice, ty teda dost upadly, Velké Meziříčí překvapivě dobilo, Humpolec ten si drží svoje, Zdojmo se tu drží, Vyškov se zde stále drží a to samý Turnov, no a teď já opravdu přemýšlím, protože těch lidí tady čím dál tím víc. Za těch 20 let přibyly 2000 lidí. To je, a ubyly mi další 2 nebo 3 FPS. Takže já udělám takový pokus, hokus pokus. Uvidíme, jestli to vyjde. A když ne, tak to zase načtu zpátky. Vyškov vyhlásil válku Velkému Meziříčí. Vyškov se na to cítí. Kde je Velké Meziříčí? Tady. Tady. Hele, uděláme jednu takovou věc a uvidíme, jestli to vyjde, když ne. Počkej, já to uložím. My to uložíme. Zpět. Vaše světy. Teď mám připravenou novou mapu. Stál jsem pár map, ještě tady nejsou, to jsou staré mapy, ale tady je stará mapa České republiky, kterou bohužel nemám uloženou prázdnou, to už je zničená, tady je zničená mapa České republiky, tady je
Tady je už, myslím, že založená, musím si podívat, to je rozehraná. A tady mám novou mapu, tady plánuju nějaký nový videa a přibude dalších x map. Každopádně, tady, tohle je čistá mapa. Se zvířatama jenom a se zlatem a tak dále. Tohle uložíme. Uložit. A já... Uložit, jasně. Když se ptá třikrát, pro jistotu. Já vymažu půlku obyvatel. Uvidíme, jak to bude mít vliv na... No to je tady tam. Jaký to bude mít vliv na, na tu plynulost té hry, protože tohle se nedá. Prázdno, mince byla založena. Jepičkej. A já to musím aktivně někde to. A to je na království, nebo... Uvidíme. Vezmeme Humpolec. Sorry, Humpolec. Nebo to bude všichni. Všichni. OK, dobrý. To je jenom aktivovat. To je kdykoliv. Tak. Wow. 6 FPS navíc. Dobrá. Všichni zemřeli. Sternberg byl zničen, ale to prosím pěkně ne, za to nemůžu já. Takže. Uherský Brod dobil... Nepočkej. Nebyl to Žamberg? Nedobil Žamberg, Sternberg? To možný. Tak, spousta králů zemřela. Spousta králů byla v té půlce. Luskli jsme prsty. A teď nám to zase na chvilku takhle vystačí. Bohužel to teda snížilo ty počty obyvatel a ty velikosti těch království. Království Peron bylo zničeno, ne. Ale trošku to pomůže teda s tou plynulostí. Jenom drobně, tahle mapa je mega, já příště, až budu hrát Českou republiku zase, až bude další kolo, až bude další série, třetí série, tak já si vygeneruju, tahle mapa je dobrá, ta se mi líbí, ta je dobrá, lepší než ta minulá, je hezčí, líp se to vygenerovalo, ale ono se to v tom generování té mapy, v tom převodu dá omezit. Dá se omezit ta velikost, myslím, že nějak, takže já tam budu muset zmenšit drobátko to trošku jako omezit tu velikost, protože tohle je nesmysl. Tohle je obrovský Klatovy, hele, je někdo ve válce, pečkej, tak schválně, kdo zůstal jako největším královstvím, aktuálně stále Roudnice, schválně tyhle, když se dostaneme zase na 20 000 obyvatel, to bude hned Roudnice nad Labem, Beroun zbyzal, tyhle, Beroun byl silný, to jsem nečekal. Klatovy na druhém místě až. Uherský Brod. Třetí. Havlíčkův Brod. Samý Brody normálně. Hořice. Turnov. Brno ještě nedosáhlo tisícovky, teda teďka po tom lusknutí. Vojáci. Ostrava se tři... Hele, Ostrava. Vidíte to, já jsem smazal půlku obyvatel. A v Ostravě to znamenalo 50% nárůst vojáků. To nevím, jak to funguje, ale prostě to nějak dopadlo. Tak, hranice se stále... nesnaží dobít tu Ostravu, nevím, co to jako, o co se pokoušejí, každopádně Uherský Brod je tak zajímavě roztáhlej, to jsem ještě neviděl, 9 ze 7 vesnic, ty by měli vzpoury na svých, ty tam by se bouřili lidi normálně, kdybych měl zapnutý povstání. Můžeme se podívat ještě na nějaký ty zákony, jestli tam není něco zajímavého. Co můžeme aktivovat případně. Diplomacie, to je v pohodě, to chceme, povstání nechci, expanze království, to už je jedno. Krádeže hranic, polikrát hranice mezi válčícími královstvími, no jasně, to chci, to potřebuju. Naštvaní vesničané se také zúčastní válek vlastních ras. Jestli by to urychlilo to válčení, nevím. Míru milovné nestvůry, to nepotřebujeme, oni tam stejně žádný nejsou, věčná láva, ne, eroze, ne. Přírodní katastrofy bychom mohli teoreticky dát, ale ono by to pak trošku blbě jako ovlivnilo asi některá království a bylo by to nefér vůči jiným zase, si myslím. Invaze a další skvělé věci se občas náhodně přihodí. To si asi necháme pro další série, tady bych to asi už, tím bych to tady neovlivňoval, já chci právě vidět, kdo bude tím nejsilnějším aktuálně. Ty Havlíčkův Brod, ten je tady silný. Co ten Vyškov? Hele, Vyškov ukradl velký Meziříčí vesnici normálně. Ačkej tady. No jo, tohle to. Veof. To jim vzal, to dobil. Jak to, že ty Klatovy nevyhlásejí válku Brnu? To mi teda řekněte. Proč se tady neválčí? Proč si to necháte líbit, Klatovi? Proč si to necháte líbit?
Havlíčkův brod vyhlásil válku Vyškovu. No prosím, to se nám to rozdělo. Mimochodem, stačilo pár let a už máme ještě víc obyvatel, než jsme měli předtím. Takže ten... Tohle úplně jako nepomohlo. Tohle fakt úplně nepomohlo. To pomohlo tak jako na pár let, ale jinak ne, no. Jinak ne, takže Havlíčko bročtí a tady Vyškov se bude řezat. Je škoda, že zrovna tady jsou všichni fialoví, jako. To je jako 50 odstínů fialových, nebo co tohle to. To se tady úplně povedlo. No, ty kráso, 26 tisíc obyvatel, 26 tisíc, ryb můj počítač. A jak to vypadá? Přišli jsme o nějaký další království teďka v poslední době? Já myslím, že ne, asi. Podíváme se ještě do historie světa. Havlíčkův brod vyhlásil válku Vyškovu, zatím žádná, Beroun, jasně, ale tak to víme, 158 rok. A co to je Šternberg, ano, takže žádný nový království zničeno nebylo. Jediná válka zatím, že teď je období míru. A myslím, že teď je asi ideální to zakončit s tím, že příští epizoda zřejmě bude asi hodně válečná. Protože se tu schyluje k nějakým zemětřesením, které... Je tu zemětřesení mimochodem? Tady je zemětřesení. Nebudem dávat katastrofy. Leda u nás záplavy asi by byly vhodný. Jsou tady záplavy? Déšť? Teplota? Možná po loňském roce u nás jsou už možný tornáda, teda evidentně, ale nebudeme dávat žádný přírodní katastrofy. Necháme to hezky běžet. Ostrava! Ostravo! Přišla o svou hlavní vesnici, hranice zabrala, hranice dobývá a Ostravě nezbývá už ani jeden voják. Brno vyhlásilo válku Vyškovu a je to tady to, na co jsem čekal 100 let asi v té hře. Tak Brno vyhlašuje válku Vyškovu, ale mezi tím Vyškov už tak posílil, že se vyrovnal Brnu a je v obklíčení Vyškova, takže to jsem zvědavý, jak to teďka Brnu vyjde a uvidíme v příští epizodě zase, když se vyhlašou války, příští epizoda bude válečná. Já vám pro tentokrát ale moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z hry Worldbox God Simulator, no a my se jako vždycky uvidíme zase někdy příště. Tak čau.